Panoramatické fotografie z různých koutů světa vystavuje ve Vsetíně rodinný fototým Navrátilových. Všichni jeho členové, Miroslav, Marie, Zdeněk a Bořek, připravovali výstavu společnými silami. Výběr fotek pro tuto výstavu trval v podstatě 2 roky. S tím, že výstava nebo ty fotky vznikaly průběžně, takže vždycky byla nafocená nějaká jako sada fotek a z té sady se vybral 1 až 2 kusy. Výstava má podtitul Tak co říkáš táto tomu panoramatu. Ten jasně napovídá, kdo všechny členy rodiny k fotografování přivedl. Každý, kdo se na ty fotky podívá, tak pozná, že největší kvality dosahuje, bych řekl, náš učitel, a to taťka. Takže taťkové fotografie jsou určitě nejlepší. Těch věcí je tady 52. Všechno jsou to panoramata a všechno jsou to barevné fotografie. Ty fotografie jsou asi z 9 zemí, takže z Egypta, z Řecka, z Rakouska, ze Slovenska, pochopitelně i u nás. Je tady 8 fotografií ze Vsetína. K vidění jsou tu i fotografie pořízené v Itálii, na Ukrajině nebo i v Chorvatsku. Nás zajímalo, jak taková panoramatická fotka vzniká. Prvně, co je to nejdůležitější, že člověk musí mít nápad. Takže většinou se člověk pohybuje někde v přírodě, něco napadne, vyfotí to. Každé v panorama se skládá, já teda se snažím ho složit zhruba z 8 fotografií. Na dovolené, když někde se pohybujeme, tak vždycky manželce říkám, 100 fotek je málo, 1000 fotek z toho něco uděláme. A když máme 2 5000 fotografií, tak z toho něco vybereme a vyjde nám 1, 2, 3 panoramátka. Výstava panoramat rodiny Navrátilových bude v galerii v Poschodí na Vsetínském dolním náměstí otevřena pro návštěvníky až do pátku 29. dubna.